už. No a pak až jak ještě běží. Gandalf, Gandalf. To je to, to je to, to je to. Elfie, pas, pas, daj, Jedi. To je ten film, on je z 20 pirštění. Obi-Wan Kenobi. Nikoláš je můj přijatelů. Zavítaj do Gondoru. Do mě do Morovíra i do mojego brata Faravíra. Nemohu. Ania się przygotowuje do zawodu. Do zawodu.